Plzeňský kraj podpoří mezigenerační komunitní mateřská a rodičovská centra. 1 milion korun si rozdělí celkem 27 žadatelů. V pondělí to schválila Rada kraje. Kromě dvou žádostí tak budou moci příjemci, u nich výše dotace dosahuje maximální výšky 40 tisíc korun, uzavřít smlouvu okamžitě. Ti zbývající musí počkat až na rozhodnutí červnového zastupitelstva. Rada kraje také schválila rozdělení finančních prostředků v rámci Programu podpory sociálních služeb v plzeňském kraji 2022. O neinvestiční podporu 112 registrovaných sociálních služeb požádalo celkem 37 poskytovatelů. Byla jim rozdělena částka 19 milionů korun. O investiční podporu kraje žádalo 14 poskytovatelů sociálních služeb na 20 investičních akcí. V tomto případě jim bude rozdělena částka ve výši 4,6 milionů korun.